Studentští poradci jsou k dispozici 3krát týdně k osobním a telefonickým konzultacím v kanceláři poradenského centra na Lékařské fakultě a v Bohunickém kampusu. Na e-maily odpovídají nonstop i v době prázdnin. Hlavními zásadami poradců jsou diskrétnost a anonymita. Oproti studijnímu oddělení na studenty čeká také přátelský a chápavý přístup. Studenti tak mohou bez ostychu požádat o radu v mnoha oblastech. Velmi často chodí s věcmi týkající se vyměření poplatku za studium. A to ve chvíli, kdy jim ty poplatky byly vyměřeny a pro ně je to docela často nová věc a snaží se od nás získat vlastně nějakou radu, jak s tím dál naložit, jestli je nějaká možnost se vlastně třeba vyhnout tomu, aby poplatek zaplatili. Občas se cítí i dotčení, že vlastně po nich chce vysoká škola nějaké platby, přijde jim to nespravedlivé. A nebo přijdou ve chvíli, kdy vlastně už vědí o tom, že by jim ty poplatky mohly hrozit, ale rádi by poradili, jak to vlastně udělat, aby na to nepřišlo. Takový impuls byl, že jsem viděla inzerát vlastně na vývězce, našla jsem si kontakt a teďka vlastně, když jsem vysvětlil problém s mým studiem, tak jsem je kontaktovala. Že jsou hodně o tom informovaní, že je to jedna z nejlepších vlastně věcí, jak si poradit s problémy studiem.